Ahoj, vítejte u dnešního Back to School videa. Za pár dní nám začíná školní rok, což pro mě až tak úplně neplatí, protože letos nastupuji na vysokou, s tím souvisí taky to, že to není až tak úplně back to school, ale prostě to school, protože zpátky se nevracím, ale jdu na úplně novou školu, s tím souvisí stěhování na kolej. Absolutně netuším, co očekávat, tak se snažím jakým způsobem vymyslet, co všechno by se mi mohlo hodit. A všechno to mám tady v té krabici. Předpokládám, že další krabice ještě přibyde, kterou bych vám chtěla ukázat, protože si myslím, že někomu z vás by třeba mohlo poradit, co si myslím já, že je potřeba na koleji. A jsou to všechno takové praktické věci, něco trošku méně praktické, ale je toho dost, takže se do toho pustíme. Já tu krabici dám takhle otevřu a budu vám to postupně vytahovat tak nějak jako náhodně, ať to tady na mě přijde. Dám to takhle nahoru. Takže první, co mám, tak je nový Tangle Teaser. Tentokrát oranžový, doma mám černý. Já vám to tak zkusím ukázat. Protože je praktický mít Tangle Teaser jak doma, tak ve škole, aby ho nemusela každý týden převážet, když se budu vracet domů, nebo abych ho nikde nenechala. Takže to bylo to. Dál. Deodorant, nový samozřejmě, mám strašnou spotřebu deodorantu. Teď momentálně vypotřebovávám úplný poslední zbyteček. A tenhle ten jsem ještě nezkoušela. Vypadá to, že bude vonět docela hezky. Je od Avonu, On Duty. A měla jsem v jiné vůni, měla jsem nějaký růžový, tenhle je oranžový, s vůní Tropical Burst. Tak uvidíme. Následně tu mám vitamíny, nové balení. Už taky používám asi 4. lahvičku, takže to je důležité. Pak tady mám poznámkové papírky ze 2 důvodů. Za prvé, jsem strašně sklerotická, co si nenapíšu, to nevím. A ty kočičky, no, protože mám stejný diář, tak mi to přišlo takové hezké. Prostě to jenom hodíte na stůl a vytahujete a píšete. Tak. Tady mám zrcátko. Tak, pyžamo, je to úplně obyčejné pyžamo s šortkami, krátké tričko a šortky. Je z FNF a bylo ve slevě a stálo asi 100, tak jsem si říkala, proč ne. A pyžamo se vždycky hodí. Pak z podobného soudku tu mám župan, ten je takový zmačkaný, ten je z Atlantiku. Já se vám ho pokusím nějak ukázat, ale takhle. Úplně obyčejný župan, takhle má kapucu a je taková krémová barva. Zpátky. Méně zajímavé věci, mám tady 2 sportovní kalhoty, ještě nevybalené, jsou z Chiba, oboje legíny, tyhle jsou sportovní, tmavě modré, ty stály 199 a pak jedny černé klasické legíny, ty stály 150, tuším je správně. Tak, teď taková školní věc, to jsou desky. Přišlo mi, že jsou takové hezké, praktické. Kupovala jsem je teda v Německu, v galerii. Takhle je otevřete a máte tady takhle pořadače, což je praktické vzhledem k tomu, že budu mít víc předmětů, tak abych to měla rozdělené. A v těch deskách mám ještě stabila, klasické popisovače. Takhle, tam mám post-its. Takže nalepovací papírky jsem zvyklá dávat všude, do knížek, do diáře. Velmi praktická věc. Takhle ještě jednou teda ty desky. To mají 2 velké kapsy a potom spoustu těch menších. Teď asi přejdu, jo, ještě tady mám kalkulačku klasickou, ještě ze střední, uvidíme, jestli nebude potřeba kupovat novou, lepší. Teď tady mám věci do kuchyně, protože si budu sama vařit, předpokládám minimálně snídaní, už jsem to zabalila, aby se to nerozbilo. Mám tady hrníček s motivem filmu Arthur a Minimojové. Ten jsem si pořídila v Německu, v Europa Parku, takže na kafe je dostatečně velký, nesnáším malé hrnky, takže tenhle je naprosto ideální.
tím souvisí taky něco velmi praktického. Mám tady 2 skleničky. Jsou to ty, jak teď dávají v McDonaldu. Přišlo mi zbytečně kupovat si skleničky. A tyhle mi aspoň nebude líto, když mi někdo rozbije. Mám teda 2 fialové. Teď tady mám jedny nové boty. Bílé Lacoste. Nechtěla jsem je ještě používat, protože bych je zašpinila, protože bílé boty jsou vždycky hned špinavé. Takže jsou to, nevím ani jaký to jsou. Prostě Lacoste, takový jakoby balerinkoidní tenisky. Moc hezký. Tady mám kabelku, je to stará kabelka, nosila jsem ji na střední vlastně celý rok. Uvidíme, jestli bude stačit, jestli nebude potřeba něco koupit, něco většího. Je to teda z Asosu. Tak, teď přichází taková asi zajímavější část, to je kosmetika. Kosmetika vlastně veškerá. Mám tam jak koupelnové potřeby, tak dekorativku možná už i... Ne, nevypadá to. Takže víceméně věci do koupelny. Vezmu to odzhora. První mám čistící pěnu od Avon Solutions Balanced and Matte. Je to víceméně čistící pěna, matující. A já jsem zvykla ji používat ráno, předtím, než si dám make-up, prakticky po tom, co se zbudím. A chci tu pleť nějak jako očistit. Ráno nepoužívám peeling používám večer. Takže tady je. Takhle vám ji ještě ukážu blíž. Tak, tady mám kartáček na zuby z Curaprox. Je to super měkký kartáček, což mi vyhovuje a je krásně barevný. Pak tady mám velikánský Nivea krém, ten nejklasičtější, tenhle ještě není ani rozdělený. A je to 150 ml. Pak tady mám Rivieru, o které jsem mluvila na blogu, psala na blogu. Nová, úplně nová, já ji můžu otevřít klidně. Takhle úplně obyčejná lahvička. Moc se mi líbí, tady je to od něčeho špinavé, já jsem se do toho naučila, ale nevím. Pak tady mám šampon s arganovým olejem, ten taky používám doma mám teda velkou pixu půllitrovou, tohle je 250 ml, ale na kovy to zatím stačí, abych netahla velké věci. Pak tu mám zubní pastu z Tea Tree Alkmene, taky z Německa. Z německé drogerie, myslím, z Millera. Něco takového, takže pasta na zuby z Tea Tree. Pak tady mám sprchový gel Butik, anglický, s vůní grapefruitu, limetky a máty. Ten jsem si kupovala v Německu v Douglas parfumérii. Takový, má tady takovou mašličku z třapec a je takhle úplně normální gel. Pak tady mám peeling, ten je od Avonu, Pore Penetrating, právě ošetřující, je povzbuzující. Peeling ten jsem zvykla používat večer, bez prše. Dál tady mám krém na ruce, Cold Cream od Avène. Ten je super, krom toho, že moc hezky nevoní, ale ruce zvláštní úplně krásně. Mám problém, že mám strašně suché ruce a v zimě vyloženě mi i praskají od toho, jak jsou přesušené, takže tenhle ten je naprosto perfektní. Už asi mám taky 3. lahvičku. Takové 2 menší věci. Mám tady lip butter od Nivea. Jsem zvyklá ho používat na noc nebo přes den, kdykoliv si vzpomenu. Je to klasický balzám na rty. A masku na vlasy. Co pak, Vojtíšku? Co děláš? Natáčím video, jdeš ke mně? No. Tak pojď. Tak máme tady návštěvníka. Vojtíšek? Tak Vojtíku, co to je? Krém za vajíček. Přesně tak, je to maska na vlasy s vajíčkama a kvasnicema. Tak pojď sem, chceš líp vidět. Tak a koukej tam do kamery, super. A poslední věc, co tu mám, tak je čaj Sonnentor. Je to poznávací sada. V Pardubicích máme zdravou výživu, že jo? Jo. Naturálek, máme ji moc rádi, viď? Jo. No. Měly by být zdravější ty koblihy. Měly by být zdravější koblihy, což je velice
obohacující informace. A tam za 6 nákupů, když máte věrnostní kartičku, tak získáte právě čaj nebo slevu na nákup a já jsem si vybrala čaj. A je to poznávací sada, takže je tam 20 různých druhů čaje právě od té značky Sonnentor, což mi přišlo takové praktické, protože než bych vypila celou krabici čaje sama, tak by to trvalo strašně dlouho a tady nebudu muset pít pořád ten stejný, ale jsou tady čaje například jako sluneční pozdrav, dobrý večer, narozeninový čaj, jarní políbení, rakitníkový požitek, zase dobře, balzám na nervy, čaj štěstí, ovocný sen, zase dobře, očista duše a děkuji. Některé z těch čajů jsou, koukám, bio a jsem na ně opravdu zvědavá. Měla jsem jinou testovací sadu, která byla víceméně z bylinných čajů. Tady je kombinace bylinných, ovocných, černých. Tady koukám i bílý čaj. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Vy mi napište, co si myslíte, že je důležité pro to mít na koleji, i jestli máte nějakou zkušenost. A uvidíme se příště. A můžu teď já natáčet?